Počkej po škole, ty vles prdelko. Prosvištíme si některá elfská slovíčka. Prosím, my jsme tak jako se třídou diskutovali nad učivem, že jo? No. A my jsme tak jako nemohli přijít na to, jak se elfsky řekne přijď démone noci a spálně svými pekelnými plameny. Žáci třetího ročníku nedají dohromady tak jednoduchou větu. No přece. Sakra. Dost bylo kouzel a vyvolávání zlých duchů. U televizních obrazovek teď vítám i děti školou povinné. Dnes se bude opravdu na co dívat, takže žádné dlouhé úvody a pojďme rovnou do království fantasy her. Příjemným překvapením je totiž hra Sacred. Dále se podíváme na zoubek oku draka, slovenským vývojářům a do toho všeho ještě host. Město zdá se pouští, domům hrozí. V měsíci červnu je naším hostem zpěvák a skladatel Karel Černoch, kterého tímto u nás vítám ve studiu. Dobrý den. Karle, pověste nám, jak vy jste se vlastně dostal k počítačům? Já jsem začínal u Sinclaira. To bylo ještě na kazety, hráli jsme na to šachy a bylo tam nějaké letadlo. A jel jsem v roce 83 do Anglie a potkal jsem tam svého kamaráda, respektive jsem tam potkal kamarádku, jejíž manžel Angličan. Byl v té době letec, měl dokonce soukromý letadlo a lítal a vozil, respektive přepravoval různý takový ty bohatý, aby se podívali na to, kolik jim vydělalo to či ono. A to je Int, anglický, strašně sympatický, Richard se jmenuje. A já jsem mu říkal, že bych rád hrozně měl prostě nějaký simulátor letový nebo něco takového na Sinclair. A on říkal, ty jsi zbláznil, Sinclair už vůbec není populární, to musíš. Určitě Atari. No a já jsem říkal, na to nemám a tak dále. A on najednou přišel, když se to celý chýlilo ke konci a přines mi asi 6 krabic a já jsem si přivezl do Československa něco neuvěřitelného, čemu jsem vůbec nerozuměl, protože žádný kazeťák, všechno bylo na diskety a začalo prostě ďábelský okouzlení. Musím říct, že asi tak 3 měsíce jsem u toho seděl a nevěděl jsem, co s tím. A pak jsem zavolal Martinovi Kratochvílovi, který v té době taky vlastnil Atari. A já jsem si hlavně přivezl na ten počítač takový program, který se jmenoval Steinberg 24. A na to se dalo dělat vlastně přes MIDI muzika. A to už jsem o tom něco věděl. A tak jsem samozřejmě se začal pídit, co s tím. A Martin Kratochvíl mě poradil nějakého pana Cívku, což byl expert, který tomu rozuměl. No a ten mě dal takový ty první rady do života, co s tím, a začal jsem od toho 83. roku samozřejmě na tyhle ty letové simulátory, to jsem byl vysazený, protože mě to hrozně bavilo. Pojďte se tady, to je rád hra, no. Tak kdo by si nevystřelil, že jo? No jasně, u země, jasně. Tady normálně vypadá cíle. Vypadá to hodně pěkně teď. Já jsem si říkal, že když je v tom ta dnešní ekonomika tak špatně, tak by se prostě mělo někde ušetřit. Třeba na kremacích. Jako když už to má někdo, jak se říká, za pár, tak by prostě sehnal třísku a píchnul by to nejbližšímu drakovi přímo do voka. To jde, ne? No, nakonec proč ne? Když vyskočí dostatečně vysoko, ale k věci. Základní myšlenka dračího oka je překvapivě jednoduchá a účinná.
celá hra je vystavěna jako akční RPG diablovského typu s tím, že hlavním hrdinou, avatarem, není mužík polokomicky pobíhající po herním světě, ale drak, který se majestátně vznáší nad krajinou a spaluje své nepřátele vlastním dechem, popřípadě škárlí svými kouzly. Zachován byl i počáteční výběr herní postavy, kde volíte mezi ohnivým drakem, ledovým drakem a drakem nekromantem. Podle toho se liší nejen úvodní vlastnosti, ale také sada kouzel, kterou můžete během hry získat. No a pak následuje nekonečné běsnění, teror z oblaků a především sbírání zkušeností a vylepšování dračích vlastností. K dispozici máte omezenou sadu základních úkonů, mezi které patří chrlení čehosi z dračí mordy nebo požírání obětí. Dále disponujete mnohem rozsáhlejší sadou kouzel, které ovšem použijete méně často, neboť po nich musíte regenerovat. Postupujete tradičně v jednoduchém úrovňovém systému a s každou novou úrovní si za získané body můžete buďto nakoupit nové kouzlo a nebo vylepšit základní vlastnosti. Jakkoliv se chrlní ohně a nezbytné požírání obětí může zdát zlé, se svým drakem ku podivu stojíte na straně dobra. Vlastně dračí rasa je to jediné, co podle legendy ještě může zabránit temným silám v postupu, a tak se dáváte do služeb dobra a snažíte se na pomoci stavění měst, která pak poslouží jako hráz proti příboji temnoty. Technicky ani vizuálně dračí oko nejspíš neohromí. Engine sám o sobě nevypadá nijak špatně, ale hardwareové nároky hry jsou mírně řečeno přehnané vzhledem k tomu, jak hra vypadá. Naleznete zde mnoho extrémů. Na jednu stranu jsem už dlouho nevěděl, aby nejzákladnější textura země tolik prozrazovala, že se opakuje, a na stranu druhou samotný drak je opravdu skvělý. V každém případě se cení vynikající nápad a i když si musíte na hru tak trochu zvyknout, poskytuje pak docela příjemnou zábavu, k čemuž ostatně může dopomoci i česká lokalizace. Tak, teď se vypravíme na malou exkurzi do Mayhem Studios. Mayhem se dá volně přeložit jako zmrzačený. Proč si chalani ze Slovenska dali do názvu takové podivné slovo? Ten názov sa dá preložiť viacerými spôsobmi. My sme počuli taktiež aj preklady, alebo sú také, že skôr masakér, alebo podobne. Je to názov, ktorý má určitým spôsobom potenciál utkvieť človeku v pamäti. Proste chceli sme sa niečím odlíšiť, možno zaujať. Niečo, čo proste si človek zapamätá, aj potom nie firma XY Software, akých je milión na trhu. Proste niečo, čo trošku vybočí z rady. Začínali sme ako firma našou prvou hrou Stratený ostrov, v zahraničí ako Lost Island. Bol to svojím spôsobom náš prvý nízkorozpočtový titul, niečo také ako hobby záležitosť. Robili sme to viac menej všetci preto, pretože nás to bavilo. Dali sme do toho všetko a snažili sme sa, aby tá hra vlastne nebola robená komerčne, ale nejaké také naša sebarealizácia. Postupom sme reinvestovali ten zisk, získali sme nejakých investorov, stále sme išli viacej dopredu a začali sme pracovať, našim ďalším titulom bol Empire of Magic v Čechách, Žíše magie. Je to ťahová stratégia z prostredia fantasy, určená skôr pre takých náročnejších hráčov. Je trošku zložitejšia na ovládanie a taktiež na čas. Hra je pomerne dlhá, čo sa týka herného času a prejdenia. Shadowvold je ťahová stratégia, ktorá vychádza vlastne z technologickej nejakej chrbtovej kosti, backbone, ktorý sme si vybudovali pri tvorbe Empire of Magic. Je to hra určená skôr bežnému hráčovi. Na rozdiel od väčšiny ťahových stratégií, ktoré vyžadujú nejaké zložitejšie ovládanie, sme sa snažili výsť trošku dopredu hráčovi, zjednodušiť to, viacej približiť masám. Ovládanie hry je dosť intuitívne a taktiež samotný priebeh je trošku prispôsobený. Jedná sa o hru z prostredia, postapokalyptického prostredia alternatívnej minulosti Zeme. Neverend je hra z rozprávkového prostredia. Jedná sa o hru trošku konzolovejšieho typu. Najbližšie asi by som ju priblížil sérii Final Fantasy. Samotným spôsobom je to príbeh o padlej víle, ktorá sa nejakým spôsobom dostala do sveta ľudí a postupne sa zisťuje svoju identitu, zisťuje, čo sa vlastne stalo v tom svete. Je to magický svet plný rôznych príšer, magických bytostí, intrík, záhad a podobne. Z herného princípu ide skôr taký mix roleplay game a adventúry, kde postupne sa vyvíja postava, bojuje s rôznymi príšerami, nadobúda určité vlastnosti a plus zároveň rieši nejaké logické problémy, záhady, tak. Filozofia naša je taká, že začínali sme postupne. Spravili sme nejakú adventúrku, postupne z toho sme investovali, spravili sme väčší titul a stále rastieme. Chceme týmto povedať a držať palce všetkým nezávislým vývojárom, ktorý je v Čechách pomerne dosť, že i toto je cesta, proste dá sa, netreba, firma nemusí vždy začínať takým tým klasickým spôsobom, že príde nejaký veľký mecenáš s obrovským balíkom peňazí,
A naozaj existuje cesta aj pomaličky postupne sa vybudovať. Proste určovať si tie méty, postupovať stále ďalej a ďalej a budovať si svoju technologickú sieť, na ktorej sa dajú postupom času aj čoraz väčšie a nejaké, povedal by som, pokročilejšie produkty na to postaviť. Čas nám dovolí. Ježiš, to vypadá. No, to zase bude úrovit. Diablo je jenom jedno, ale i tak tahle hra vypadá zatraceně dobře. Tato hra byla opočtená jako Diablo Killer, tedy jako hra, která překoná legendu akčních RPG her Diablo 1 a 2. Ve skutečnosti je proto Sacred v tom plagiátorství zachází skutečně do detailů. Není se ostatně čemu divit, pod je samo prakticky nepřekonatelné, při sejpíš cestou mírného pokroku v mezích zákona. Na počátku si vyberete svou postavu bez možnosti volby charakteristiky a i když vám později ve hře leckdo přidá, v průběhu hry se budete stotožňovat právě a jenom s ní. Mezi klasickým výběrem povolání vyčnívá Serafín a Vampír. Postav je na výběr celkem 6. Každá z postav má k dispozici několik kouzel a několik speciálních manévrů. U každé postavy se jmenují jinak a jejich seznam je také různý, ale jedná se prakticky o to též. U postavy Serafín jsou to například takzvaná bojová umění. Tady přicházejí první dvě novinky. Jednak byla zrušena mana a na její místo byla zavedena regenerace. Po každém provedeném kouzlu nebo bojovém prvku se postava musí určitý čas regenerovat, než může použít další. Druhou novinkou je možnost skládání bojových umění do takzvaných komb, neboli sekvencí více bojových a magických úkonů, které se provedou jedním povelem naráz. Bohužel, regenerace po takovém kombu je mnohonásobně vyšší, nežli by byl prostý součet regenerací jednotlivých úkonů použitých v kombu. Jinými slovy, regenerace po kombu trvá tak dlouho, že jej použijete maximálně jednou za souboj a ve zbytku se musíte spolehnout na jednoduché úkony. Pomineme-li základní herní mechanismy, pak zajímavým zpestřením je možnost plnění libovolného počtu vedlejších úkolů současně s postupem na hlavní dějové lince tak, jak to známe z klasických RPG her. Zkrátka, pro trochu expů by jeden i zabíjel. Jinou zajímavostí je třeba jízda na koni. Ta vypadá opravdu moc hezky, ale pro určitá povolání je téměř nepoužitelná, protože některé manévry z koňského hřbetu prostě neprovedete. Ve všem ostatním je ale Sacred podobný Diablu jako vejce vejci, včetně portálů, truhel ve městech, předmětů ovládání a celé řady dalších prvků. Sacred jako jemná variace na známý herní princip, který beze zbytku obstojí. Je zábavný, je svižný, je docela dobře vyvážený a dokáže zasytit hlad po hrách podobných Diablu. Chcete-li získat některou z následujících cen, tedy PlayStation 2, hru Pán prstenů nebo předplatné časopisu PlayStation Magazine, věnujte pozornost soutěžní otázce. Dnešní otázka je tak trochu matematická. Kolik je Hitman minus Bond? Za A 0, za B 7 nebo za C 40? Odpovědi posílejte buď poštou na adresu Česká televize Kavčí hory Praha 44070 heslo Game Page nebo hlasujte přímo na internetové stránce našeho pořadu. Tak co, už víte, jak se elfsky řekne přijď démone noci a spal mě svými pekelnými plameny? Pokud ne, zkuste si to radši sami někde v koutku. Game Page!